mít dovolenou. Že jo. A teď jdeme do ty laborky. Ježiš, tak budeme. Mickey! Ahoj. Sem. Pojď. Hezký kocour, ale nevím, jestli je nebezpečný. A jak víš, že se jmenuje Mikeš? Vím to, má to Ty na znáš? oblíku. Já žádného venek neviděl. Dřív jsem... Tak, konečně mladší laborce. Tak. Když jsem viděla jednoho pána, který ho zahodil. Tak. Tak máte v rávorce. Pamatuj si, že to máme v rávorce, ty věci. Aha. Počkat, to není Tak. gumička. Podívejte se, to není gumička. Počkejte. Zabaluj to do igelitu. Tak. Bohužel, ale zloděj měl rukavice. Takže stejně to nám nepomůže. Počkejte, A podívejte, tohle co jsem vůbec našla. není. Tohle nemůže být rukojeť. V tomhle. Tohle není. Gumička? No co? Já vím. Ale tady ještě někde by mělo být něco červeného. A to nevím kde. Hele, tady je klíček. A na co? Nevím, ale od něčeho klíč. Když jste to našla, kde? Tam u ní v pokoji Aha. jsem to našla. Tak necháme, až si to prozkoumají. Už jsme to prozkoumali. Ale tohle? Klíč. Od čeho by to mohl být klíček? Jasně. Tím se vloupal ten... To je univerzální klíč, tím se vloupal zloděj. A jediný chlap ve městě měl univerzální. Pan Dominik Major. A podívejte, co jsem ještě našla. No přesně, jak jsem tušil. Tohle bylo na kladivě. Tohle musela mít v hlavě. Dívejte, jsou tam zbytky jedu. A jo. Ale nechce z toho vypadnout. Takže už víme, kdo je vrah. Ano. A on měl jediný klíček. Univerzální. Jo. Kam jsem? Tady. Ale Ten- proč? ten Ale otec- proč by se vloupal do jejího domu, když ví, A- že tam nic nemá? Ona tam žádný peníze a to nemá. Co když je tam měla? Někde schovaný. No jo. Ale co když bude mít tam 10 000? Třeba co když je najdem, ty peníze? Mhm. A bude tam 10 000. No, tak to by bylo strašný. No, nebo možná taky mohla být ta. Takže ta šipka tady nic nemůže, tohle taky ne. A tady máme 3 důkazy. Tady ho u soudu svědčí. No, teď ještě dopadne od pana Majora. A to bude na tobě. Proč? No tak dobře, já půjdu s tebou jenom k jeho baráku. Ale zbytek je na tobě. Taky. Ale víš, že Ale pan Major má stejný byt a vypadá to jako naše laboratoř. Ano. Máme 3 důkazy. Tohle No, bylo připevněné na kladivě. potom To měla. to takhle praštil obě do hlavy. Ono se jí to tam zarazilo. Vypustilo to ten jed a ona umřela. Ano. Ale proč by to někdo dělal? Ale proč by to dělal pan Major Dominik? Já nevím. Ale Přece k tomu neměl důvod. No já. Kromě
že by si chtěl pomstit. Ale proč? Že ano. Že jo? Ano. No, tak to Ale třeba to mohl být nejdřív zasaděný tady. A potom si to taky tam zasadit, aby se mu ještě hned nevypustil ten jed a pak teprve to bouchnout. To je pravda. Ale naše policejní psy. A jo. A proč u nás čichají? Ahoj, Bobinko. Co je? Co tam cítíš? Nějakou drogu? Co? Ne, nebo jenom myš. Asi je trochu špinavá, ale to nevadí. Teda, No, vrátíme se do domu zavražděné. Jdem. ano. Tohle tady necháme. Tak jo. Tu tady. Hele, Bobina si půjde s náma. Bobina, pojď. Jestli jde, tak zavři. Pojď, Bobby. Bobina, pojď. Pojď sem. Ať. Tak zavři. Pojď sem. Pojď sem. Pojď tam, neboj se. Neboj, pojď. No jo, Bobinko. To pak našla jsi něco? Rozmazlivý pejsek. Teď. Co? Rozmazlivý pejsek. No, teď je taky náš, my ho známe. A Tak co, jdem se vrátit? No, Ano. fakt? Jo, pak. Ale budeme potřebovat. Hele, dáš mi těž. Jdem. Dáš. Většinou mi vleze do bytu. Většinou Fakt? mi vleze do baráku. A je docela přátelský, kucovně to.